Takže čau lidi, moje jméno je Swagger Aidam a vítám vás na dalšího videa. Dneska si opět zahrajeme Minecraft na serveru Game Team a bude to minihra Bedwars. Dnes je tu se mnou Gremlon. Čau. To je ten vpravo. Moje sestra. Čau. To je ta holka. Přesně to baglo. A Macher TV, to je ten vlevo. Čus. A teď vám tak nějak vysvětlím, o co jde v té minihře jde. Tak to vám to, protože si to sám přesně nepamatuju, tak vám to řeknu tady to. O co jde ve hře Bedwars? Ve hře Bedwars máte za úkol zničit protivníkovi postele, které jsou na jejich ostrovech, a poté celý tým vyvraždit. Tým, který zůstane naživu jako poslední, vyhrává. Ve hře se věci nekraftí, ale kupují za bronz, iron nebo gold, který se spawnuje na mapě. U vesniče nás to můžete tyto itemy koupit. Za tyto itemy koupit bloky, zbraně a další chytávky. Tak, to já se tak jen do portálu, že 3, 2, 1 teď. Jejte, pojďte. Mně už to partlo. Mě taky a rychle pojďte Blue. Blue. Jsem tam. Jsem tam. Snad. Jo, jsme tam všichni. Tak Andrej, stopnu, ať nemusíte čekat, tak to. Dobře, Takže jsme tady. zpět. To je sexy. Teď mi taky. A do středu, dělejte, do středu. Hele, tak jeden prostě. Jeden tam buďte a přinášejte, ať to je jako pošta nějaká. Hele, já budu stavět, přinášejte mi bloky. No tak. Tak dobrý, tak stav, Davide. Hele, budeme se střídat, jo, ten prostě, kdo má bloky, tak odejde. Pojďte někdo další. Můžu? Já mám 2 bloky, takže to mi asi moc nepomůže. Já mám 6 bloků. Hoďte na zem. Já mám 14 bloků. Dělej, běž stavět. Teda 34. Rychle běž stavět, ty to dáš. Dělej, ale musíme rychle. Já ti ty bloky radši. Nemusíme rychle, ale mě... Tak mi hoď ty bloky, jestli chceš. Tak počkej. Dělej ale. Dělej, hoď mi to, dělej, rychle. Hoď to z inventáře, tak to je strašně pomalý. Si budu hrát na Supermana. Že si Dík. vyrobím blbosti. Můžu, mám dobrou cestu. Máš dobrou cestu. Nikdo A- tam není. Musíme k železu. Aha, to je vlastně náš. No je tady modrý, to je vlastně náš. Už mám bloky. Já mám, chceš... Ty? Počkej. Hele, už budeme mít i náluky. Kolik máš? Tady máš, Davide. Tak Pojď, nahazej. raz. Ne, tam ne, Arme. Červenej. Kde? Sedněte je. Počkejte. Kde Ne, mě zabil. Já už jim běžím zničit postel. A oni jsou ve středu, takže jsou v úterý. Červený se zabil, pozor. Potřebuji jít. Už je stejně mrtvej. Červený, ne. Ale on se bagl a já ho zabijím. Neboj, musíte zabít červený. Už jsou mrtví stejně. Pozor, žlutý stavěj. Pozor, červený jde na nás, červený. A sakra. Dobrý. Spadni červený. Jo, super. Pozor, možná Yellow jdou na nás. Ať ho zabiju, já ho zabil s půlkou živůdka. Pozor, Yellow jdou na nás. Tak je zastavte, ne, ty vole. Hele, dejte mi já mám zlato, 4. Dáme ti, ale tak dělej, zastav je, A teď mi to vraťte, to bylo moja. já už jsem úplně mrtvej. Počkejte, já teď musím... Máš zlato, Filipe? Zlato nemám. Jo, jedno mám 5. Se nedá. Je moje, 4 jsou moje, 4. Ale, Počkej, dávám mi to jedno. dobrý, mám to. Vrať mi jedno. Jo, hned. Tak je tam 4, pozor. A zničil nám Já už si vyrábím věci, zatímco vy A tam my jak jsme buď si mrtví. fadíte. Ne, postel, mazej, šup, Já mám postel. Mazej, šup. Jsem mrtvá. Mazej, šup. Mazej, ne, on nám zničil postel. Já mám ještě jednu náhradní, Super. takže si musím dostat přes střed. Fakt, tak mě to vyhodilo. Já To bych jsem, ale nechtěl. já ti jdu pomoct. Trochu. Tak já na vás čekám, na vás počkám. Musíme tady ty zabít, aby se jenom mohl dostat prostě přes střed. Pravda, no. Jak někdo půjde
Tak já slibuju, že já jeden blok rozbořím, nebo jich rozbořím víc. Běž, jdeme, běž. Máš šanci. Jo, už běžím. Oba dva. Jste živý? Ne, mrtví. Jsme všichni mrtví. Ne, jsme živí. Já na vás koukám, já tady mám, já jsem tady... Hele, na jakém místě přesně byla ta postel? Uprostřed tam. Tady někde. Takže takhle je správně. Jo. Kdo to tam brečí? Emčko. Jo, aha. Ne, menší sestra. Co děláš? Zabezpečuju to. Ja, ale my jsme pořád jeden vypadl. On to vypadá nezničitelný. Ten jeden vypadl, protože to je moje ségra, kterou to odpojil, když jsme ještě neměli postel. No tak to je super. Teď nevím, jestli to funguje nebo ne, protože by to mělo fungovat. Ajdame, já ti hodím ty. Co? Dali jste tam tu postel? Hodím pískovce. Tak mi hoď. Neskutečně moc. Kluci, dali jste tam tu postel? Ale se kryjte hlavně, teď jsem strašně zranitelný. Můžu každou chvíli zabít. Nedali jste tam tu postel, že jo? Dali. Funguje to? No funguje, zatím ještě nikdo od nás neumřel. Kámoši, já musím, tak zdar. Jo. Mě to vyhodilo. Tak čau. Mě to schodilo do díry. Já jsem umřel, já jsem spadl. Ať žiju. Funguje to. Fakt? Dostal jsem VIP respawn a funguje to. Yes. Ale Adame, mě to ukazuje, že už jsme zabití. No ukazuje to právě ten chyták. To je super. Že on nikdo neví, jako že ještě žijeme. A kdy už to dohrajete? Takže Filip se nám odpojil, jedna je mrtvá a kecá tady a už jsme docela v nouzi. Kde je Filip? Ale já nám stejně věřím. Kde je Homer? Odešel. Ne. Tam. No, Odešel. to bych chtěl Adame, vědět. pojď mi pomoct, tak trochu. Nevadí, když umřeš, ale nám musí dostat pro železo. No už máš železo. No jo, ale my ne, že jo. Potřebujeme brnění. Co to je? What? A help? Adame, co to zatím dobře bráním? Haló, kdo tady hučí? Já ne. Taky ne. Kdo si upravuje mikrofon? Já ne. To bylo ještě jedno blbý železo. Ať ti spadne. A už ho mám. Už ti nesu věci. Jaký? Takže meč a brnění level 3. Jo, tak to pojď. Já to tady zatím bráním dobře. Braň. Padlo za to. Je dole. Tady ho máš. Tady máš to brnění, počkej. Jo, tak dej. Tady. A tady máš ten meč. Tady to si koupím, já už mám poslední meč. A co, brnění, normální? Jaký brnění? Jo, tak to nemám, to ti vyrobím, jestli chceš. Jo, tak. Já tak zatím bráň ty. Tak. Já chci sejmout a po ně střílím jak blbec. Já se usral a smrdí to, jak kdyby se usral. Nevědějí co. Yes. Haló, Co je? Lenko, Co je? smrdíš? Mně se to nějak začíná bugovat. Fakt?
To dělá to bzum. Co já vím. Je, pojď snajpit tady tudy, to je jednodušší. Ale mám lepší luk. Na level 3. Máš už level 3. Jo. Tak teďkom bych chtěl level 3 já. Tak jo, tak tady máš zlato. Umřete nebo ne? No neumřeme. Dík, už mám taky na level 3. Škoda, že tady nejde koupit ten poslední luk, vlastně poslední brnění level 3. No. Sejmu jsem ho. Lenko, jestli něco říkáš, tak tě neslyším. A stejně ani nejsi připojená. No určitě ne. Že to bráníme. Jen aby se nedostali k nám, hele. To se neboj, zatím to je třeba v bezpečí. Tak nakonec ze 4 lidí jsme zůstali jen 2. Bacha tady! Je dole. Ale já jim to zničím tady to. Krej mě, zabíjej ho. Jo. Dobrý, pojď, nekopej hlavně pod sebe. To nedoporučuji. Tak to jo. Pane doktore. Nedoporučuji. Tak tady uklidníte stůl. Má nápad, koukej. No tady to můžu nechat, ale... Já to radši rozkopu. Nebo tam dojdu pro bronzy a rozkopu to, ať se tam ještě nedostanou přesto. Když jsme měli tu náhradní postel. Jinak by nás tady byli vyřízený. Co dobře zabijím. Zkusit takhle ještě zabíjet. Já jsem se podkopal. Jsi zabil ses. Jo. A musím doufat, že mě to znova respawne. No respawne, funguje to. Když on se to občas bugne, že to ani nerespawne potom znova. On teďko nevědět, co s tím je, že jo, protože oni si myslí, že máme postel zničenou. Asi. Ale my vlastně doopravdy zničenou nemáme ani trochu. Takže je docela dobrý. Takže oni teď jdou jenom po nás a nejdou po našem území. Což je fajnovější. To je dobře, já se tady docela dobře vykiluju. Žlutý tady jdou po zelených. Když se 2 vedou, 3. se gebí. Pozor, ať tě to nějak neschodí. No, už to mám docela dobře zabezpečený. My jsme vyžali všechno zlato, takže oni ještě nemají ani luky, ani šípy. Ne, prostě nic. Ale musí mít nějaký zlato, ne? No, ale radši červený. Ty měli. Ale ty jsem hnedka potom zabil, jak ho dostali. Já si to sejmu. Teď toho zlata máme až moc, tyjo. Až mě to nebaví sbírat.
Tady máme takový... To, ještě si vyrobíme tady z toho ohraničení nějaký hrad. Je to hrad na Bed Wars. Bed Wars Castle. Já jsem asi přesnej, jak teďka šmoula. What the hell? Davide? No, Dobrý. Se báli, že má nějaký problém s netem. Řekl, kdyby jo, tak by to nešlo. Já vypadám! Ježiši zase. Ať se to bagne. Ať mě to ještě oživí. Pane bože, prosím. Jo, já žiju. To je tak dobrý, že to funguje. Kdyby to nefungovalo. A aby jsme byli slušně někde. Tím jsem myslel zadek. A to si nevadí. Jediný, kdo měl to zlato, koho jsem zabil, byl ten červený. A z něj mi ty zlata padly. Ale já tady uděláme si tady z toho takový menší hrad. hele, tak, hele, stav do výšky, já tady ho nebudu trefovat už. Nějak. Oni vůbec jako na to nějak nereagujou. Tady takhle už to nemusí být tak zabezpečený. Ten je strana, takže dobrý. Ale já už je nemůžu nějak trefit, on ty prostě už udělají takový plnění. Vylezeme k ním nahoru, už jsme to udělali jednou, jestli si Jednou. pamatuješ. Uklidit. A Povídej, to. jestli něco, tak ten hus. Jo, Jasný. jo, a teď... A Adam taky. Že mu to přikazuju. Koukat se jít na husa, jestli už nemám všechno do školy. Adame, Povinně. Úplně stejný jak můj Přijdu, teďka. vytrhat za ucho. To nevadí ničemu. ale tady to se nedá přerušit. A tebe za obě. Teďka ti říká, jestli máš všechno hotové do školy, tak se máš jít koukat na husa. Kdo? Můj tačka a můj taky mi to říká, ať mám jít. Bacha na zelený, jo. Kdyby oni tady se nějak postavili. Ty taťkové. Všichni stejný. Mám to aspoň dobře, ale abych řekl. Já mám nápad. A takhle, tady udělám tady to. Tak stav. Co to může spadnout? Takhle. Tak a stav. Bacha, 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 armé. Měl by být po něm. Takže Ne, spadl, jo. Hele, odkud se nám... No to jsem čekal, přesně, jak jsem to čekal. co? Přes červený zničený. Já je jdu zničit. Mám několik bronzů, až přijdu moc toho. Kdybys náhodou potřeboval, mám obrovský zásoby. Jo. Se hodí. Protože jsem zabil jednoho zelenýho, vlastně žlutýho. A jdu zničit žlutý. Že už mě vážně štvou. A teď nemám... Doufám, že teď na nás nepřijdou, protože... Nebo teď jsem právě bojuju u žlutých. Ty žlutý jsou hodně zabezpečení, hlavně jsou 4. Když mám konečně meč. Pokus se je nějak zadržet, já teďko tam nejsem. Teď mě zabili. Já jsem taky spadl. No, teď mám pro tebe věci tady, počkej. Tady máš železný meč, tady to. A potřebuji tady oblečení.
Tady to, Na tady vybavení. to, tady to. Pak ať se tam nedostanou. Jakmile se oni dostanou ke zlatu, tak už nás prostě nepustí zpátky. No asi. Já tady tam musím letíme. vybrat to zlato, ať to. Rychle, pojď. Teď si musíme krejt několik stran. Oni si úplně postavili obrovský hrad. Šel jsi nahoru? Jdeš nahoru? Ale chtěl jsem nahoru, akorát já jsem ti potom šel pomoct, že jo. No tak dělej, tak teď už to zvládnu, teď už mám meč, já jsem neměl. Jo. Mhm. Potom Tam stejně postaví tím vyzabíjí žebříky červení, to, teda žlutý, s červenýma. Ne, to zelenýma. zelenýma. On se tady vyzabíjí. To. Jakou trefil? Přes hradby. Jak to má být vysoko? No, nějak vysoko, aby jsem dokázal něj možná střílet, ale oni to mají Takhle ze zhora. stačí. No snad jo. Tak já to udělám klidně vyšší. Tam je ale žebřík. Tak ho udělejte, já tě ho hodím dolů, jo. Jak jo? Protože místo ze shora dělá blbě, máš to tam na tom. Musíš tam líst. Jo. Ne. Zase, mají luk nebo ne? Nevím. Doufám, že ne. Oni se navzájem zabíjejí už. To je dobře. Až se zničej ty, až se zničej postavy, tak to. Ale chápeš, oni se diví, jakože proč se my znova spawnujeme, že to je pro ně Jasně. úplně to. Nebo to možná i vědí. No to spíš ne, si myslím. Hm. Bacha, už tam leze nějaký jeden. Kde? A jo. Ale dej si shifta, ať nás neviděj. Nebo já mám shift celou dobu. To se nás musí vidět, ať se nás bojí, že jo. No asi, on teď neví, kde jsme. Možná tak Takže- nahoře. Takže oni se bojí, že to, že oni by tam mohli zase zalíst, což nechceme. Já si tady udělám takový menší. Tohle nedělej, koukej. Já ti ukážu, kde je. To je tady. To je hore, more. Oni asi ví, že tady máme tady to. Třeba ne. To musí vidět, že jsme když tady máme tu věž. Ale teď Jo. zároveň je menší problém, že to vědějí. Takže oni se potom můžou jít dolů, že jo? Já jdu dolů, jo, když tak. Jo. Já to pokryju nahoře. Já nám zajdu pro nějaký železa. Ať máme na tom, ať máme na... ten to chtěl, sakra. Já nám budu zkontrolovat ještě, jestli tam vůbec je ta postel, že to někomu nedošlo od nich. A jinak to... Tamhle musí být bronzu, když tam ještě nikdo nebyl. Já jsem to vybíral jednou, ale... Ale ne, tam ten jo, ale ten druhej, jeden ostrovek plný bronzu. Sakra, jsem se nás spadl, ať se to bagne, ať se to bagne, ať se to bagne, ať se to bagne, ať se to bagne. Ty zase zhebnul. Jo. Pojď. Jo, jednou se mi stalo to, že to takhle normálně fungovalo a nebaglo se to. Od té doby si říkám, ať se to bagne, jak blbec. Aha, on máš jít na to taková i menší šance, jo? Musíš mít štěstí, no, někdy se to bagne takhle a někdy ne. Aha, tak proto je lepší stejně se radši nezabít. No právě. A jako máš asi víc procent na to? Divný je, že oni se divějí, že něco mě zabilo, ale pořád žiju. I když mám zaškrtlou postel. Nemáme zaškrtnou. Mám zaškrtlou. Nemáme. Zničenou. Ničenou máme jako. Sakra, znova se mi to nějak provaglo a spadl mi ten. Odžiju.
Hele, já pořád žiju. Super. Já mám 47 zlata. Tak What? to je hodně dobrý. Já jsem někdy 47 zlata. Hele, někdo se odpojil od žlutých. Od žlutých se odpojili skoro všichni. 2, ale byli 3. Ne, byli 4 teď dokonce na na žlu- začátku. Tak teď se dá na žlutý. A žlutý, jak my zničíme, tak z něj vypadne strašně věcí. A žlutý nám dávají největší problém, já ho jdu zničit okamžitě. Musíme spolu, pojď. A kde? Jo, tak já jdu dolů. Vem zlato, tady poslední beru. Ať ho, kdyby náhodou přibyli zelený, ať ho nezničej. Kolik máš toho zlata? Musíme jít takhle přes to, vidíš to, ne? Já se bojím, jestli se nespojili se zelenýma. Mám zlato teďkom 55. Já spadl. Stáhni se. Proč? Já Já spadl. jim to jdu tady rozkopat, aspoň toto. Tady nemají takový plůtek. Jo, tam. Takže běž, musíš jít přes ty, přes červený. Přes červený na žlutý. Jo. Čekaj, já se vezmu A musíme proběhnout kolem zelených, což je docela problém. Ne, vidím toho žlutýho jednoho a právě je u něj zombie. A střílím ho. Ne. Nezabij mě, prosím. Pošlivec. Davide. No. Dělej, pojď tam. Co mám? Já tam úplně schoval do takové malinký jámy. Počkej. Jen tady ničím tady to opevnění. Tak, super. Až tam budeš, tak řekni. Nestan. Já jsem tom jejich mostu. Už letím. Věřím, že nepoletím. I believe I can't fly. I Takže já can't se touch padám. the sky. Tyjo, zase mám štěstí, taky mě to spawnulo. Já mu už zničil čepici. Ale ty musí být vyděšení, co to, protože... Ale ten zombík ho zapálil, on se pral se zombíkem a ten ho zapálil. Hm? Tak řekni, až tam budeš. Jen co poberu zlato, ať nemají. Jsem ti to Tak, se kde bojí seš? nás. No jsem na tom takovém mostě, kde to ničím. Jo, už tě vidím. Musím to zničit tady nahoře. Víš co, to je ten hlavní ten, co nás ničej. Přesto. Až tam budeš, tak řekni. Já jsem u tebe, už by se měl být. Už vidím jednoho zelenýho. Pobrčic, ať na mě nezautočí, protože jsem celý takhle oslabený. Tak kde se na věc? Jdem? Jo, počkej, já tady to zaničím, ať na nás nezautočí. Tak budeš mít moji střeleckou podporu a jdem vrchem. Pojď, jdem takhle se ho obejdu. Čekej. Ty ho běž zabíjet, já ho obejdu a zničím mu tu postavu takhle zezadu. Neběž tam tudy, běž normální cestou, ať nás nevidí. Už možná ví. Ale... Hele, mají po posteli. A mají tady dokonce 2 postele. Takže máme ještě 2 náhradní životy. Já si beru tady to a tím zabezpečíme tady tím něco. Já mám jeho věci. Bye. Je mrtvej.
Per. U něj v truhle je teda věcí, tyjo. Já chci taky k tobě. Tak se tam zajdi. Dáš mi nějaké taky věci. No on tam má jenom jako ty, jenom ty. Bronzy, hele, musíme se vrátit na střed, ať se nedostanou zelený. Když jsme tam se dobrou snajpy pozici. Já jim tady seberu tady ty železa a hnedka jdu za tebou. Do sprinti tam. Bych měl ender perlu. Podle toho, kolik mám železa, udělám si radši. Ať je to rychlejší. Máme náhradní 2 životy ještě. No, pokud to ještě tak bude fungovat. Já tam běžím. Dobrý. Hele. Už jsem dostal tak rychle. Dobrý, zelený už tady stavěl. Už jsem se portl. Ender perlou, jo? Jo. Ježiš, jde. No a už by se nám sem dostal. Hej, já mu to jdu zničit, tak potřebuji tvoji střeleckou podporu. Jo, tak už můžeš. Dělej. Jsem enderčorka. Hele, jdem na ně, ne? Jo, tak jo. Já teď nemám pouštěný, no. Já ho tady zabiju ze zhora. Tak než skoč. Je mrtvej. Dělej. Já tady snajpím. Dělej, běž po nich. Zezadu. Běž, Adame, běž. Jo. Běž. Dělej, Adame. Co ty mají? Je, hele, postel. Je po nich. Já, the champions, my friend. Nezabil tě, doufám. Zabil. Pokud se dostane ke zlatu. Hele. Davide. Teď se to típne. A vyhráli jsme. Davide, pojď aspoň na rozloučení. Počkejte. Takže tohle je konec videa. Omlouváme se za nějaký ty problémy s tím rozhovorem a tak. Tady je Wildplayer a čau. Čau.